Nové moderní atrakce i sportoviště. Tak teď vypadá dětský ostrov, který se po rozsáhlé rekonstrukci proměnil. Všechny prvky, které zde jsou, tak jsou nové, protože ty předešlé odnesla voda v roce 2013 při těch velkých povodních. Poprvé se dětský ostrov návštěvníkům otevřel u příležitosti Mezinárodního dne dětí a rozhodně bylo na co se těšit. Nové hřiště totiž získalo certifikát značky Česká kvalita. Prvky jsme vybírali tak, aby odpovídaly věkovému rozložení. Auditor sledoval důkladně jejich montáž tak, aby se nedošlo k tomu, že by se někdy v budoucnu vyvrátili. No prostě tak, aby značka Czech Quality byla opravdu jistota pro ty rodiče a i pro ty děti. A na dětském ostrově je kromě herních prvků také nový SOS maják pro případ, že by se někdo zranil. Dítě si rozbije hlavu, to se stát může. Neví, kam se vrtnout, kamarádi zmačnou tlačítko, sanitka, policajti, cokoliv je tady během chviličky. Nové hřiště si v rámci slavnostního otevření přišla prohlédnout i primátorka Adriana Krnáčová. Jeden z herních prvků rovnou sama vyzkoušela. Aby ty děti se taky pak mohly zhoupnout, ne, že to zničíte? Zničíme. Otevřít opět dětské hřiště je samozřejmě výborné právě proto, že i Janek Rubež, i Adam Gebrian nás neustále peskovali, že proč to není otevřené. No, právě jak bylo řečeno, tak je jednodušší postavit nové hřiště, než rekonstruovat staré. Rekonstrukce dětského ostrova vyšla radnici Prahy 5 na 19 milionů korun. Z velké části na ní přispěl pražský magistrát. Natálie Forsterová, Televize Praha.